Co na to říkáš? Hezký, po dvou dnech, nebo třech dnech, jak dlouho bylo? Dva dny bylo škaredě, pršelo, sněžilo nahoře a takový je výsledek. Tady máme ještě zbytek sněhu. Je tvrdý nebo měkký? Tvrdý. Na střeše není nic, to je všechno bez. Tak, co máš v plánu dneska dopoledne? Úkoly. Úkoly, do školy.